Strana 21 před druhým cvičením je další žlutý rámeček, na kterém čtu výpočet více stejných částí z celku. Nejdříve vypočítáme jednu část. Máme vypočítat 3 šestiny z 12. To je náš ukázkový příklad. 3 šestiny z 12 nejdříve vypočítáme jednu část. Takže jedna část je jedna šestina z 12, vypočítáme 12 děleno šesti rovná se 2. Tyto dva bombóny jsou jednou šestinou z 12. Ale co bylo naším cílem? Tři šestiny. Takže tu jednu šestinu vynásobím třemi. 3 šestiny z 12 rovná se 3 krát 2 rovná se 6. 6 bombónů tvoří 3 6 z 12. Podíváme se na druhé cvičení, přečteme si zadání. Vypočítejte. Prohlížím si úlohu A. Nahoře vidím 1 čtvrtinu z 28. Dole vidím 3 čtvrtiny z 28. Aha. Takže tohle je takové přípravné cvičení. Jestli chci vypočítat 3 čtvrtiny z 28. Tak já si nejdříve musím spočítat jednu čtvrtinu z 28. To udělám jednoduše. 28 děleno 4 rovná se 7. Takže 1 čtvrtina z 28 rovná se 7. Ale já zde mám vypočítat 3 čtvrtiny. Takže 3 krát 7 rovná se 21. 21 jsou 3 čtvrtiny z 28. Tak, tady mám počítat 3 pětiny, nejdříve se ale podívám na jednu pětinu. Z té 45. 45 děleno 5 rovná se 9 a já chci 3 pětiny. Takže 3 9 rovná se 27. 27 rovná se, nebo 27 jsou 3 pětiny ze 45. Tak, jedna desetina ze 120, to se rovná 12. Juj, 6 desetin ze 120, to je 6 x 12, tak to je 6 x 10, 60, 6 x 2, 12, 72. Takže výpočet může být i takhle z paměti. No a teď si chviličku přerušte video a část D a E si vyzkoušejte sami. No a podíváme se, jak jste to zvládli. Jedna pětina z 80. 80 děleno 5, to si rozdělím na 50 a 30, 50 je 10, 30 je 6, 30 děleno 5 rovná se 6. Takže to je 16. No a dvě pětiny z 80, 2 krát 16, to je 20 a 12, 32. 32. 1 šestina z 360, 36 děleno 6 rovná se 60 0 a k tomu to je 60, 5 šestin, takže 5 krát 60, 5 x 6, 30, 0, 300. Podíváme se na řešení, 7, 21, takhle, ano, ano, ano. Takže jsme se procvičili ve výpočtu více částí z celku, ale nejdříve jsme si vždycky vypočítali tu jednu část.